Tak se pozná princezna. Velice se moc nezná. Postaví tlačí hrášek, pro hlouposti často pláče. Rozmarí a píchá, trápí a zdychá. Bývá však poslíbezná, tak se pozná princezna. Přišel podzem do zahrady, přišel podzem do zahrady. Všechny barvy namíchá, s každým místem svý rady. Barvy na ní nadýchá. Konec léta je tu, děti, podzimní už přišel půl čas. Komínček šel na půdu, komínček prostě vzal, komínček šel na půdu, aby komín vymetal. Kde pak jsou ty hodné děti, já je pěkně pohladím, kde pak jsou ty darebá, co metličkově vyplatí. Oce, přišel podzim, hrušky zrají, jablka se už červené. Plný košík jich natrhám, každému z vás jedno dám. Natáhnu se pro jablíčko, natáhnu se pro hrušičku, všechny srovnám do košíčku. Léto, sluníčko už krásně hřeje, co to může znamenat? Přece, že tady léto, můžeme se radovat. Na zahrádce u babičky, koukneme se na kytičky, je, ty voní, ty krása, Baronka a Pepík jása. Na záhubůdech se tají, jahůdky se zčervenají, vrhneme se na ně hned, chutné jak sladký med. Draku, jsi vážný drak, udry, je to tak. A máš zuby dračí? Mám tři, to mi stačí. A co těmi zuby? Princeze mám pojůzky. Ty ty lháři, každý to ví, že jsi jenom papírový. Rozhovor s delfínem. Ale co mě řekl delfín, že bych chtěl být jako ty. Rád by nosil bílé tričko, sandály a kalhoty. Rád by cmáral rázký domů, rád by jezdil tramvají, rád by chodil na zhozenu, tohle moře nemojí. Nemám hodně to nikde říkat, tak to písu a vnuk. Táta delfín by se zlobil, což mi chce být teda co kluk. Proč chodíme do školy? Do školy proto chodíme, ten pocit má snad každý, že všechno, co se učíme, má u nás zůstat navždy. Tak učíme se raději, a když nás zkoušky přepadají, tak žijeme stále raději, tak dobře dopadnou. Ty těšíme se na červen a má to důvod jediný. Až skončí, půjdeme ven, nebudou přece prázdniny.